No a Strnadovi utíká kotouč, Kalus jede na bránu, Kalus na brýzgalu a Kalus ztroskotal na betonu kladenského golmana. Obrovská šance, Frýdku v oslabení po chybě Jakuba. Vyhrál Buli. Nicméně obrana si neporadila a je tady Strnad, Strnad v oslabení, ale trefil jen lapačku do nečka. Tak měl opravdu mnohem více než Kladno. A teď se navíc rýsuje další, Mikulík jede na bránu, má tam Christova, Christov a už je to gól. Adam Brýzgala překonán a Vít Christov otevírá skóre nedělný. Zikmund objíždí bránu, ještě kotouč před brankovištěm a je v bráně. Ladislav Zikmund vyrovnává před koncem první třetiny na 1-1 a dává svůj letos 13. gól a tím Jelínek. Jelínkovi najíždí na druhé straně Hajný, ale měl zablokovanou, nicméně Jelínek přeci jen překonává Danečka a je to 2-1 pro Kladno, které otáčí skóre a poprvé dnes vede. Šimon Jelínek dává svůj čtvrtý gól v letošní sezóně a velká radost na kladenském stadionu. Nešova střela vypadla Danečkovi z náruče a ještě je tady Redlich s dorážkou. No a Krysl posílá na led Kružíka. Rudovský, Klimša a výborně Brýzgala. A tady velká šance Neše a gól! Brandon Neš se dostal k tomu kotouči jako první, napálil ho do brány a i když si Daneček sáhl... Dobrá střela, ještě tam byl na dorážku Novotný a kotouč není stále pod kontrolou kladenského brankáře ani...